I was left to my own devices. Many days fell away with nothing to show, and the walls kept tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? How am I gonna be an optimist about this? How am I gonna be an optimist about this? But if you close your eyes. Kept tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? Optimist about this. How am I gonna be an optimist about this? But if you close your eyes. Výborný srdíčko, holky hrají takticky, co jsme potřebovali hráli a Czech Republic, Norway, jsme pochválili hrou všechny. Někdo musí vyhrát, někdo prohrát, no.
je to těžký a já holek mi líto, no, to. Turnaj jsme si užili úplně nejvíc, jak jsme mohli. Byla super parta, sice je to čtvrté místo, ale bohužel prostě život jde dál. Úterý, v pondělí půjdeme všichni do práce a třeba za 4 roky se nám to povede. Bylo krásné počasí, soupeři výborní, kvalitní, takže jsme si zahráli dobrý fotbal. Jsme velice rádi, že se druhé policejní mistrovství Evropy ve fotbale žen konalo právě v Praze a že Unitov České republiky byl jeho organizátorem. Samozřejmě byla to velká radost mít tady 8 nejlepších policejních týmů. We are very happy to win the championship the second time. It was a very special moment for us and now we want to make party. Bye.